Kopřivnický magazín je u konce. Na všechny odvysílané reportáže se můžete kdykoliv podívat na našem kanálu YouTube a na našich webových stránkách. Aktuality najdete i na našem Instagramu a na facebookové stránce. Na e-mail nám můžete psát tipy na akce a náměty na reportáže. Premiéru dalšího magazínu zařadíme do vysílání v pátek 14. dubna v 16 hodin. Milí diváci, děkujeme vám za vaši přízeň a těším se brzy opět na viděnou.